Tak, křížová cesta u svatého Antonína. Příjemné posezení. Ve výšce asi 50-60 metrů. Dálce údolí. Město svatý Antonín. Příjemný pohled dolů. A ještě něco před náma. Tak, v dálce leze Indra. Tady někde taky říkám jistý Filip. A už vidíme Filipa. Nahoře křížek. Od křížku se slaňuju já. A čeká mě tohle. Tak jdeme na to. Tam, jo, šel jsem to za to. Ale klidně si můžeš popolézt lehce doleva, tam jsou pak lepší chyty. Tady za ten hák. Jo, tady potím, no. A ještě nás čeká toto. Ten hák tady. Dole máme věci. Co? Ne, přes ten jsem nešel. Ale můžu tam jít, ne? To je tak, jak jsem říkal, doleva víc. Můžu jít, ne? Musím nerad švindlovat. Jen švindluj. Čau. Kolegové. Filipovi jsem ji nechal. Jak jsi tam nalejzal do toho, tam bylo rozprošené. Tak, jsme tady. Kudy se lezla nahoru. No, samozřejmě. Už vidím své láno. Dokonalý. No, do fotogenické poloze se našteluj. Ta je naprosto dokonalá. Tak si mám asi 5krát. Už si dělej, co chceš, Jindro. Já už jsem tady, mám to. Jindří, můžeš trošku udělat krok dozadu, prosím, že? Dobrý, něco tam můžeš Tak pojď. Jindra je dokonalej, jsem tam byl takovou dobu. No, musíš si dávat. Ještě trošku. Vím. To má být Marka, normálně nahoře zapomněl závozat cyklit. Teda přítel, a my se toho půjdu jak to si teda, jak jsme. A jo. No zatím. No to ne.